Kapitola sčítání 7 plus odčítání 13 minus, strana 7, cvičení 5. Přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění. Vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. Žáci zkoušeli velikosti nádob. Okolik litrů méně. Nalili žáci do hrnce než do kbelíku, tak se do toho pustíme. Hrnec. No jo? Ale v celé úloze není vůbec žádný číselný údaj, takže my se musíme podívat sem do toho grafického znázornění. Ano, jak nám to tady. Jak nám to tady radili? Takže. Tady je také napsáno hrnec a ta přímá čára je dlouhá, kolik dílku? 1, 2, tři, 4, 5. 5 ale čeho? Kilogramů? Ne, ne, nalili, čili litrů. Tady to máme dokonce napsáno. My zjišťujeme, kolik se do toho vejde. Musíme použít jednotky objemu. 5 litrů. Tak. Kbelík, ten je modrý, tak si také vemu modrou pastelku, jak je dlouhá tato přímá čára. No, tři jednotky, tři čárky za, za desítkou, takže to je třináct. To je rychle. A znovat litru. Třináct litrů. No a na co že se to tady ptají, o kolik litrů méně nalili žáci do hrnce než do kbelíku? To znamená, že já ano, zjišťuji tento rozdíl. Od tohleto, o tuhle tu část, tam nalili méně. Takže od většího čísla, to je 13 litrů, 13 a píši jednotku, odečtu to menší, 5 litrů, rovná se 8 litrů. No, a ještě jednou tu otázku. Okolik litrů méně nalili žáci do hrnce než do kbelíku? Do hrnce nalili o 8 litrů méně. Tak, odpověď. Do, velké písmeno na začátku věty, do hrnce, hrnce. Jaké jsou tam i? Musím si to někde najít. Tady. Nalili. Nalili. To první není ve vyjmenovaných slovech. To je uprostřed. A tam to druhé to nalili. Žáci. Nalili. Žáci. Pod se něké i c je měkká souhláška. Za Ž. Žáci. O. O. Osn. Zapomeneme na jednotku, litrů, méně. Méně, m, e, ně, n, e s háčkem. Méně, na konci věty, tečku, výborně. Do hrnce nalili žáci o 8 litrů méně. Hoh, celá slovní úloha hotová, tak teď už čeká jenom na vás.